Vítejte u dalšího Tip Sport rytířského měsíčníku. Běžně se ohlížíme za měsícem uplynulým, tentokrát se podíváme trochu do budoucna a máte se určitě na co těšit. Co vás čeká v tomto vydání? Odhalíme si část soupisky, ukážeme vám vzkazy ze zámoří a posedíme s kondičním trenérem Obrtelem. Rytíři jako jeden z mála týmů zatím neodhalili soupisku pro nadcházející sezonu. Nyní nastal ten správný čas na první várku jmen. Na úvod potvrzujeme pokračování Ládi Zikmunda. Ziki, tak nakladně tě čeká šestá sezóna. Jak se těšíš a jak jsi rád, že pokračuješ tady, kde to už dobře znáš, kam jsi se vrátil loni? No, tak já jsem rád vlastně po tom návratu v loňské sezóně, že se mi ta sezóna povedla, že byl úspěch, že se ta liga udržela a můžeme letos naskočit odznova a pokusit se udělat nějaký úspěch. Máte už za sebou kus letní přípravy, tak jak je to zatím náročný a jak zatím to probíhá, co máte za sebou a co vás čeká teď v následujících dnech, týdnech? Ten první týden jako byla taková ta adaptace, aby jsme se do toho vrátili nějak, protože jsme měli, jestli si dobře pamatuju, jenom 16 dní volno. A potom, jak jsme před tou baráží ten měsíc a půl trénovali, tak jako jsme si moc neodpočinuli a už do toho postupně začínáme šlapat a přidáváme. Sleduješ dění okolo tebe, jak se vyvíjí extraliga, přestupový trh a s ohledem na to, co očekáváš od další sezony, třeba v porovnání s tou letošní, která byla těžká, jako vždycky po návratu ta první je, tak co čekáš od té nadcházející? Tak doufám, že bude lepší, jako já nemám rád tady to vykřikování nějakých hesel nebo cílů na tu další sezónu, takže buďme skromní nohama na zemi a pokusme se udělat co nejlepší výsledek. U rytířů bude hrát také Ondřej Bláha, tímto ho oficiálně vítáme zpět po štaci v Ústí nad Labem. Ondro, vítej zpátky na Kladně, teď už plnohodnotně, byť loni si hrál na střídavý starty a předtím si tady byl taky na plno, ale loni si byl hlavně v Ústí, tak jak si rád, že už se zase na Kladno vracíš a budeš hrát nejenom na střídavý starty? Tak já jsem určitě rád a je to zase pro mě nějaká velká motivace, protože je to zase o krůček dál v nějaký mojí kariéře, takže já jsem za to strašně rád a Ústí. Tam jsem měl nějakou dobrou sezónu a na Ústí vzpomínám velice dobře, takže Ústí děkuju a budu koukat, jestli postoupí nebo ne. Na druhou stranu ti to tam mohlo hodně pomoct, protože si tam dostával velký prostor, tak posunulo tě to tam, vyhrál ses tam a myslíš, že si to přeneseš k rytířům? Určitě jo, já v to doufám, protože tam jsem opravdu dostával hodně prostoru potom ke konci sezóny, začalo mi to tam i padat, takže nějaký to sebevědomí určitě mi jako v tom pomůže, takže já jsem za to velice rád. Trenéři to tady teď hodně staví na mladém kádru, na svých odchovancích, ty jsi víceméně jeden z nich, byť pochází z Prahy, tak jak se ti líbí třeba ta koncepce, to, že vlastně i tady asi dostaneš hodně prostoru tím, že budeš jeden z těch mladých hráčů, ale zase hráč, na kterým by se to mělo stavět do budoucna? Tak já doufám, že dostanu hodně prostoru a musím začínat prostě od malých krůčků a tady ten příchod je prostě pro mě zase krůček k něčemu a koncepce, mě se to líbí, jako prostě mladí hráči by měli dostávat prostor a já jim za to moc krát děkuju, že ukázali na mě a že mi dali tu šanci se zase ukázat. Za náma je stadion novej, který bude mít úplně nový kontury, bude velmi zmodernizovaný, tak jak se těšíš na návrat sem na Kladno, ale do v podstatě úplně nových prostor, které zatím nikdo ani z vás úplně detailně nemohl poznat a vyzkoušet, protože ještě to není hotový, ale od září se tady hrát bude, tak jak se na to těšíš? Já se na to strašně těším, protože já tady pamatuju, kdy ještě byl kotel vlastně za trestnýma, takže ty změny jsou ohromné a já se na to strašně těším a jsem strašně právě vevnitř, protože zvenku to je nádherný a o to více těším, jak to bude zevnitř. Dobrý den, Kladno fans, this is Landon Bo. Just wanted to say I'm super excited to be coming back next year and I can't wait to wear the nice jersey yet again. I'm very excited to see the new stadium and I can't wait to see you all there. Have a great summer and I'll see you in August. Landon Bau si nakladně vytvořil silný fanouškovský tábor. Na další sezónu si chce dokonce zařídit učitele češtiny, tak uvidíme, jak mu to půjde. A teď už jeho kanadský parťák. Hey Knights fans, Jake Dotchin here. Excited to share the news with you guys that I'll be coming back to Kladno for two more seasons. I can't wait to get this season going and excited to have our home arena back. My family and I look forward to seeing you guys at every home game and hopefully sharing many wins with you.
Cheers, guys, and have a great rest of your summer. See you in August. Zikmund Baudočin. Pro Rytíře základní stavební kameny týmu, o které byl zájem u extraligové konkurence, ale i v zahraničí. O to víc celý klub těší, že tito hráči nakladně pokračují. Ondra Bláha je pak talentovaný útočník, který za poslední roky udělal velký progres, což ukázal i v několika zápasech v loňské sezóně, kdy nám v extralize vypomáhal. Pro kondiční trenéry je vždy nejintenzivnější část sezóny letní příprava. U Rytířů je kondičákem Michal Obrtel. V jaké fázi nyní kladenské mužstvo je? Teď se nacházíme v přípravném období, kde se soustředíme na obecnou připravenost a máme za sebou 4 týdny, jak se zmínil, a máme za sebou i testování. Takže vzhledem k tomu, jak jsme dokončili testování, tak můžeme s klukama nějakým způsobem individualizovat ten program. To znamená nějaká část, která je obecná, kterou splnějí všichni hráči, a potom samozřejmě kluci, kde jsme našli, jaký mají limity, tak samozřejmě ten program ještě specializujeme klukům na míru, aby jsme zřešili každého hráče zvlášť v rámci jeho limitací. Jak se, Meky, vyvíjí letní příprava s tím, jak se vyvíjí hokej? Je ta příprava v něčem jiná, než byla v minulých letech? Je to víc oběhání, víc o posilovně, nebo jak se mění trend letní přípravy s tím, jak se mění hokej obecně? Tak jelikož se nacházíme už u elitních hráčů, to znamená A tým, tak ty hráči samozřejmě přicházejí na nějaký úrovni s připraveností. Takže u nich řešíme detaily a, jak jsem říkal, navážu na to vlastně ta individualizace těch programů. A samozřejmě v rámci toho můžu třeba říct, že třeba se teďka zaměřujeme i v rámci toho, jak jsou častí zranění, třeba dejme tomu sezóně, tak se snažíme jim předcházet, takže když třeba dejme tomu a jsou nějaké studie, které jsou udělané, že jsou nejčastější zranění samozřejmě ramene nebo otřesy mozku, kolene, spodních zad, tak se samozřejmě na to soustředíme. Hráči mají teďka v přípravě, bude to potom samozřejmě soustředit na to i před soutěžním období, aby jsme to riziko jenom snížili. Takže ten samotný to gro, třeba dejme tomu v posuně toho tréninku, je samozřejmě určitě síla nohou, výbušnost, explozivní síla dolních končetin, síla trupu, a samozřejmě potom je další věc, a to jsou tady tyhle ty věci, které se týkají těch snížení těch rizik, těch zranění. Ještě se vrátím k loňský baráži. Ta měla specifikum takový, že bylo 40 dnů volná a bylo asi pro všechny těžký ty kluky připravit, protože to byla celkem nová situace. Vy jste určitě nezaháleli, naopak, a pak se to asi projevilo, že ty kluci byli líp fyzicky připravený než třeba Jihlava, bylo to trochu znát. Tak jak si sestavoval ten plán, protože možná bylo riziko, aby ty kluci nebyli naopak přetížený, ale aby byli i dobře připravený, líp než soupeř, jak jste připravovali ten fyzický plán? Musím říct, že to byla fakt jako zajímavá zkušenost a fakt mám rád tyhle ty výzvy, protože je to fakt úplně něco nového, když vlítneš do něčeho, do čeho si ještě nikdy jako do čeho si neměl šance ani nakouknout, takže bylo to zvláštní to připravovat, ale bylo to fakt dobrá zkušenost. To znamená, nastíním jenom samozřejmě ta gro toho tréninku na ledě byla ta nějaká 90% času. Kluci za mnou chodili semka potom samozřejmě dotrénovat třeba dejme tomu v posilovně nějaké věci, ale trávili jsme tady fakt třeba denně jenom 10-15 minut, takže jsme to dozovali fakt jako v takových malých úsecích a na ledě trávili toho času víc, takže samozřejmě ta kondice, ta vytrvalost a ten takticko-technický trénink byl dělaný na ledě. A pak tady jsme s hráčema řešili jenom 10-15 minut posilovnu, třeba dejme tomu každý den, ale bylo to fakt v takových mini dozách, aby jsme kluky neunavili, ale udrželi tam nějakou úroveň těch všech schopností. No. To je na druhou stranu i téma té přípravy teď v létě, kdy měníte hodně i sportoviště, tak aby to ty kluky i bavilo vedle té dřiny, tak můžeš jenom prozradit, co třeba kombinujete za sportoviště teď v letní přípravě? Tak v rámci sportovišť vlastně, když řešíme vlastně silový trénink, tak se nacházíme v externí posilovně na Kladně, a nebo jsme tady v posilovně na zimním stadioně, kde se teďka nacházíme. Když řešíme kondiční vytrvalostní věci, tak se nacházíme na atletickém ovále, nebo tady máme samozřejmě přístroje, které jsou dál, to znamená kola ergometrický nebo airbiky. A poslední kondiční trénink, který máme, tak je herní. To je samozřejmě, chceme po klucích, aby samozřejmě měli kondici, ale snažíme se to nějakým způsobem i dávat do hry. To znamená, páteční hry máme kondiční v rámci nějakých her, to má většinou floorball.
Z dalšího Tip Sport rytířského měsíčníku je to všechno. Další díl nás zase o něco víc přiblíží další sezóně, tak do té doby naviděnou.